A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Chvála Allahu, jen jeho uctíváme a jen jeho o pomoc a vedení správnou cestou žádáme. Dosvědčuji, že není Boha kromě Alláha, jediného, který nemá společníka, a dosvědčuji, že Muhammed sallallahu alaihi wasallam je jeho služebník a posel. Dnes si budeme povídat o tématu islám. Co je to vůbec islám? Islám je náboženství míru. Slovo islám znamená doslovně mír odevzdání. Slovo islám v náboženském významu označuje úplné odevzdání se do vůle Boží. Účel tohoto náboženství. Islám poskytuje svým stoupencům úplný zákoník, který je podněcuje vzbuzovat v sobě ušlechtilost a dobro a zachovávat mír mezi lidstvem. Proroci islámu. Muhammed, který je pokládán většinou za jediného proroka islámu, byl jen posledním prorokem této víry. Muslimové, stoupenci islámu, věří ve všechny proroky světa, počínaje v to Abrahama, Mojžíše a Ježíše. Poněvadž ti všichni zvěstovali vůli Boží za účelem vedení lidstva. Korán, písmo svaté muslimů je Korán. Muslimové věří zároveň v božský původ každé svaté knihy. Poněvadž ale dřívější zvěstování se nezachovala v původní podobě a bývala lidmi často chybně vykládaná, byl prohlášen Korán, který uznává všechny dřívější seslané knihy, za poslední knihu Boží, završující všechna předchozí poselství. Články víry islámu, těchto je 6. Za prvé víra v jediného Boha, za druhé víra v anděly, za třetí víra ve všechny seslané knihy, za čtvrté víra v posly Boží, za páté víra v soudní den a za šesté víra v osud, dobrý či špatný. Základní povinnosti muslimů, těchto je 5. Za prvé víra v jedinečnost Boží a božské poslání Muhammeda, za druhé modlitba, za třetí půst, za čtvrté udílení almužny a za páté pouť do Meky. Boží vlastnosti. Bohu náleží veškerá dokonalost a absolutní dobro. Nelze s ním spojovat jakékoliv zlo a chybu. Bůh je jediný, věčný, neplodil ani nebyl splozen. Nikdo mu není roven. Je milosrdný, slitovný, spravedlivý a nejvyšší vládce, stvořitel, je počátkem i koncem, moudrý, slyšící a o každé věci vševědoucí, schopný a mocný. Bůh je milující a obživu poskytující, štědrý a promíjející, ochraňující, soudce a mír a tak dále. Takového Boha muslimové uctívají. Uctívání kohokoliv nebo čehokoliv jiného je považováno za neodpustitelný hřích. Víra ve skutky. Víra bez skutku je mrtvé písmo. Víra sama o sobě je nedostatečná, pokud není provázená skutky. Muslim věří na svoji vlastní odpovědnost za všechny své skutky, které jsou v jeho moci. Každý musí své vlastní břímě nést a nikdo nemůže za skutky jiného odpovídat. Víra v osud neznamená fatalismus. Znamená přijímat všechno, co Bůh předurčí. Lidem dal Bůh omezený stupeň moci a svobody a bude nás spravedlivě soudit za to, co spadá do okruhu naší zodpovědnosti. Postavení ženy v islámu. Muži a ženy pocházejí z jednoho složení. Mají stejnou duši, jsou vybaveni stejnými schopnostmi intelektu k duševním a morálním činům. Jejich postavení v rodině a ve společnosti vychází z přirozenosti a jejich biologické odlišnosti. Rovnost lidstva a bratrství v islámu. Islám je náboženství jedinečnosti Boha a rovnosti všeho lidstva před Bohem. Bůh neomezuje své náboženství nebo svou přízeň na žádný konkrétní národ, rasu nebo dobu. Rozdíly v barvě, rase nebo společenském postavení v islámu nehrají roli. Osobní úsudek jednotlivce. Islám podněcuje k osobnímu úsudku a ctí rozlišnost názorů. Věda.
Islám ukládá každému muslimovi za povinnost snahu po vědách. Význam práce. Každá práce, která poskytuje člověku poctivou obživu, je ctěna. Dobročinnost. Všechny schopnosti člověka jsou mu Bohem dány k užitku jeho bližním. Je povinností každého pomáhat svým spolubližním. Obracení k islámu. Allah pravil v Koránu ve významu: nebudíš žádného nucení k náboženství, a již bylo jasně rozlišeno správné vedení od bloudění. Korán, súra 2, verš 256. Jak zní jasně slova Koránu? Muslimové jsou vyzýváni, aby nezačínali s nepřátelstvím, aby se nepouštěli do agresivních činů, aby neporušovali práva ostatních. Poznámka vydavatele. Používaná slova Bůh není z islámského hlediska přesným pro označení jediného věčného stvořitele, Pána všech světů. Správné je používat jeho vlastní jméno Allah. Český překlad významu veršů z Koránu byl převzat od Ivana Hrbka a pana Nikla. Inšallah budeme pokračovat v dalších tématech příště. Naschledanou, salamu alaikum wa rahmatullah.